Tak jednou tak zapnu Kleško, vidím, že na mě někdo zautočil, kouknu. Holy shit! 4x vymaxovaný Earthquake. Spely, dobrý, ale vidím, že tady má jenom 10. level Kinga. Šuhnu na 5, to vypadá jak Town Hall 8. Ty Earthquake. No, to vypadá jak skoro na 10. Kouknu. To byla kde šla. Town Hall 8. Na 2. Co to? Počkej. Maxovaný Earthquake. Profile. What the fuck? Co to? Tak to je asi nějaký hacker, no. Těmaňský jeden. Ok. Tak to jo, no. Co na to jinýho říct, no. Hacker. Supercell, please fix. Thanks.